Dámy a pánové, abych vám upřesnil, jdeme po stezce Tarzana. Viděli? Tady jsou stopy, odlámané větvičky od toho Tarzana. Prostě magor, který má chlupy všude. Slyšíte ho? Já už jo. Je to fakt pošuk. Tady zabil několik civilistů. Určitě. Vypadá to na školáky, jsou tu batohy, pití a bunda. Tak. Jdeme dál. A kříky jsou čím dál tím víc silnější. Začínají být vážně děsivé. Stavili všude. Tarzan, lesní muž. Pane bože, ovlíkl se do oblečení těch školáků. To je tak děsivé, dámy a pánové, to je hrozné. Dívejte, jak mlatí tím klackem všude kolem.